Co vše si dovolí studenti? Podle mě otázka, co vše si nedovolí. Otázky, odpovědi, videa, které nikdy jinde nebudou, najdeš na Hero Hero. Neměli by se domácí úkoly zrušit? Měli. Kámo, domácí úkoly jsou podle mě úplně zbytečný. Mně se ještě nestalo, že bych vypracoval domácí úkol, který by mi něco dal. Takhle, ty úkoly by se nemusely rušit, kdyby měly nějaký význam prostě. Já nevím, mně přijdou ty úkoly jako prostě hrozně zbytečný. A minimálně by neměly být prostě jako povinný. Což já myslím, že možná ani povinný nejsou, nebo něco takového, ale jako hodně učitelů to tak jako předkládá. Myslím, že jo. Ty bych zrušil. Oni jsou nevymahatelní. V současném právním systému nemůžeš vymáhat domácí úkol, takže jediný... Přesně, če, takže, když po vás učitelka bude chtít domácí úkol, tak stačí, když přijdete do třídy a řeknete, ale actually, paní učitelko, dle právního systému České republiky, je tento domácí úkol nevymahatelný, takže ho po mně legálně nemůžete chtít a dost možná vám i tak dá 5. Hej, nevící, vola. Spěchá to? Jo. Počkej, jak jako poslední týden? Já myslel, že o tomhle jsme se už bavili. No a co, že se prodali 2 kusy, však o to víc času ale potřebujeme. OK, řeknu jim to. Je to tady a je to nevyhnutelný. Blíží se pár posledních dnů, kdy si můžete koupit můj limitovaný merch. A potom už nikdy znovu koupit nepůjde. Takže pokud tohle nechcete propásnout, můžete zavítat na bigemerch.cz anebo kliknout na první odkaz dole v popise. Prosím, kupte si to. Možný, jak ho zadávat, je dobrovolná báze prostě. Na základních školách to víceméně, je to těžké, tak to dělají za ně rodiče, to se obecně ví. Tráví ve škole tolik času, že ještě si nosit něco domů. Vždy to jde udělat tak, udělat výklad a pak třeba zadat ten domácí úkol v hodině. To já bych naprosto takhle preferovala. Já teda nevím, jestli někdo dává domácí úkol, já teda domácí úkoly nedávám. Já nemám. Tohle jsou tak based učitelé. Mám potřebu dávat domácí úkoly. Jestli někdo má potřebu, tak se jako dává. Ty studenti toho mají tolik těch předmětů, že když dá každý učitel nějaký úkol, tak prostě ten student jako... Když žák přijde ze školy domů, tak má mít svůj osobní prostor na volný čas. Myslím si, že škola nemá zasahovat do soukromního života žáka. Myslím si, že na druhém stupni a na střední škole jo. Rozhodně ne. Já domácí úkoly dávám a kdybychom nedávali domácí úkoly, tak by ty děti podle mýho polovině případů přestaly dělat i to minimum, co doma dělají. Co? Jako já bych tohle chápal za předpokladu, že ty děti ty domácí úkoly vypracovávají poctivě, ale... To je docela naivní představa. Je to líbivá otázka zrušit, nebo jako líbivý téma zrušit domácí úkoly. Ono to učení se nefunguje samospádem, už na střední a zejména pak na střední škole. Občas jsem ve třídě, je tam 20 minut výklad, já tam něco slyším, něco si zapamatuju. Pokud si tohleto doma aspoň trošičku nezopakuju, tak ta míra zapomínání je poměrně vysoká. Asi záleží v jakém předmětu. No... To je takový hodně komplikovaný téma, protože jako když máš o ten předmět zájem a baví tě, tak ty si to svým způsobem jako zopakuješ i bez domácího úkolu, protože tě to téma nebo ta látka tě prostě zajímá a čistě z té zajímavosti se o tom zjistíš víc, ale když tě to nezajímá a ten předmět tě fakt nebaví, tak to, že ti někdo zadá úkol, tě nepřesvědčí k tomu si o tom znovu něco zjistit. Protože to pravděpodobně jenom prostě od někoho opíšeš a jediný rozdíl, který tam bude, je ten, že ti to zabije nějakou dobu času, než to prostě opíšeš, jo? Nevím, no, to je celý podle mě. Řekl bych, že ve většině předmětech jsou zbytečné. Takže to zopakování si doma by mělo zůstat. Ale třeba v matematice, kde je potřeba určitý drill a určitá denní příprava, tak tam bych je nechal. Zrušit domácí úkoly. No je, nevím, no, jako, takhle, já to dávám za sebe, já vždycky, když jsem byl v matematice v prdeli, tak buď to jsem potřeboval, aby mi to vysvětlil učitel a v moment, co jsem tu látku prostě nechápal, tak se nedokážu představit, že bych ji sám bez toho učitele vypracoval doma, když jsem ji nechápal. No, já myslím. Takže jako souhlasím, pokud tu látku chápeš, tak ty příklady jsou fajn na to, že si to jako zopakuješ, to potom jo, ale pokud to nechápeš, tak ten domácí úkol jako chápeš prostě, nevím, jestli se k tomu dopracuješ sám. Na základce možná jo, ale na matematice na střední škole nevím, no. Nebo, já nevím, já mluvím za sebe, já jsem v matematice byl úplně dementní a doslova můj průměr za celý 4 roky byla 4, takže já prostě nevím, jo, já jsem prostě na matiku dement, ale nevím. Když by byl s Mírou třeba jeden za čtvrt roku, třeba takový nějaký referát nebo seminárka,
takže jsou jako docela užitečný, protože ten žák nebo ty studenti se... Přesně tak, úkoly na kvalitu, nikoli v kvantitu. Naučí dodržovat termín. Zadáte ho třeba měsíc dopředu a oni musí se naučit pracovat s časem. A jsme všichni lidi, jsme od přírody líní. Všichni to pořád odsouváme na ten poslední. No a pak samozřejmě se něco stane, já to pak nestihnu už a dostanu bombu. Tak myslím... Jo, tohle je docela fair jako to. To je docela fair point tohle, no. Že máš jako jeden větší úkol za čas a aspoň se jako dokopeš k tomu ho udělat. Versus když máš prostě 10 úkolů, ty vole, který máš jednou za jeden víkend, tak jasný, že se na ně prostě vysereš, jo? Protože jednak nemají takovou váhu, ani dohromady jako prostě ten jeden větší a jinak do toho nemůžeš věnovat tolik úsilí ani. Myslím, že dlouhodobý úkol jednou za čas by byl dobrý. Jako učitel nemáš pravomoc mimo školu absolutně žádnou. Ale může ti dát bura, když to nepřineseš. Nemůže. Nemůže. Ne, nemůžeš dostat pětku. Nemůžeš dostat pětku za neodevzdaný úkol, to je blbost prostě, no. Přišel jsem... Če, přesně, příště, když vám za to učitel dá pětku, tak si přivolejte do třídy Saul Goodmana, vím, to vysvětlil. Jakou nejznámější, jsem debil, jakou nejzajímavější poznámku si dostal? Čet, budete mi věřit, když vám řeknu, že jsem nikdy nedostal poznámku? Neříkám, že jsem nikdy nic neudělal, ale nikdy mě nechytili. Na hodinu. O něco dřív, o pár minut a koukej. Ne, dostal? A z čeho? Možná jsem to jenom zapomněl. Tam je ale dál a ne dostal. No dobře, čet, ale já teďka odpovídám na otázku, dostal. Čet, ale teď tu otázku otočím vůči vám. Jakou poznámku nejhorší jste dostali vy? A neříkejte, že žádnou, protože určitě jste tak geniálně nevyklouzli jako já, čet, takže... Vychcel jsem se ve sprše, počká, to dělám běžně. Jo, a ty myslíš jako ve škole. Ve škole má to sprchy? Aha. Kam na kluka, jak na zamlženou tabulku skla maluje prostě obrovskou. Co? Tak jsem mu ze srandy do žákovský napsal, že maluje na tabulku skla symboly, které se moc nehodějí do školního prostředí. A pomlčka, že namaloval. Kámo, to co je za goofy smích? Abych byl konkrétní. No ano, vy jste se tomu všichni zasmáli, ale pan ředitel moc ne. To je jako smích od stejka. Já nepíšu poznámky, takže si nevzpomenu. Ještě jsem nedal ani jednou poznámku. To nedávám. Obnažování během hodiny přírodopisu a mačkání si prsou. A on bude vědět. Protože nevhodnými projevy narušoval průběh výuky a měl sexistické a rasistické poznámky. What the fuck? Tenhle, on učí fofolku. Když jsem učil ICT první rok počítače, tak mi svačil na počítači, tak to byla jako jediná snad poznámka, co jsem někomu dal. Tak jsem dala jednu poznámku, kde se kluk rozčilil a rozbil židli, takže s ní hodil. Tak jsme se to jako vyříkali, proč to tak bylo. Byl v nějakých emocích, které ani nesouvisely vlastně s tou výukou, on už přišel na tu hodinu prostě. Můj spolužák je extrémně rasista, já taky. Mám spolužáka, co je extrémně rasista. Když vlastně nechodím do školy, že? Jo. Ale tak měl jsem spolužáka, co je extrémně rasista. Tě naštvaný zvenku. Tak jsme to sklidnili, dobrý, ale protože tou židlí hodil a prostě ona byla pokřivená, tak jsem řekla, hele, já to musím zapsat. Prostě. A on, jo, to určitě zapište, ať to není na vás. Poznámky se říká, že je to selhání učitele. No, jako z části asi jo, ale podle mě neúplně vždycky teda. Když si prostě borec řekne, že já nevím, během přestávky se vychčuje do rohu, tak nevím, jestli bude selhání učitele. Jo a jinak, pokud vy nechcete chcát do rohu, tak si můžete koupit Filip, okej, dobrý, to byl špatný přechod, no prostě, čet, jednoduše, zbývá poslední týden limitovanýho merče, takže pokud nechcete, aby vám unikla tahle limitovaná nabídka, tak můžete zavítat na bigmerch.cz anebo klikněte na první odkaz dole v popise. Potom, co prodej tohle merče skončí, za tenhle ten necelý týden, tak už nikdy znovu koupit nepůjde. Když už učitel neví co, tak ten vztek si vyleje do té třídnice. Dneska se to píše online. I já si je snažím nepsat. I když už mě to fakt naštve, tak se píšu neutrální. Zcela ignoruje moje pokyny. Tečka.
Je vaše výplata adekvátní k vaší odvedené práci? Kámo, učitelé by měli dostávat tak 4x větší plat minimálně, ty vole, to je jako té práce, na kterou potřebuješ nervy z ocelu. Řekl bych, že jo. Jo, určitě. Myslím si, že jo. Jakože ta základní výplata ne, ale dostáváme k tomu bonusy a ty jsou už jako adekvátní spolu. Jako. Řekl bych, že výplata je adekvátní, já jsem jeden z mála učitelů, co souhlasí s tím, že výplata je v pořádku, ale zvedl bych pravomoce. Moje ano a myslím si, že ve školství se to obecně neustále ty platy zvedají, ale ještě to podle mě nedosáhlo té hodnoty, kterou já bych těm učitelům přiškla. V dnešní době. Ano, přesně tak, ještě to nedosáhlo toho plného potenciálu. Je ta výplata pro vysokoškolské vzdělání. Proč taky nedostávám peníze za to, že chodím do školy? No, Kájo ví, že kdybys dostávala peníze za každou hodinu na tomhle streamu, tak bys byla milionářka, ale místo toho tady na tomhle streamu jsi zadarmo. U člověka úplně jako hit paráda není, ale já mám ještě druhou a třetí práci, takže já s tím vyjdu. Ty jaký bowler, mám ještě druhou a třetí práci. WTF? Holy. To je otázka. Každý by chtěl pořád víc. Myslím, že každý si myslí, že má málo, že by měl mít víc, ale jsem spokojený. Teď co mám vlastní školu? Otázka, kolik lidí si zakoupilo merch? Čet, já na tohle budu odpovídat v dobu, kdy tohle půjde na YouTube. A to určitě bude taky konci týdne a tou dobou to určitě bude, dejme tomu, tak přes 250 lidí, Shirley, okej? Okay? Stanovuju si vlastní ceny, tak je velice adekvátní. České školství... Doplň, české školství je pochybné. Je pokrokové. Skoro. Řekl bych, že je pokrokové, progresivní a dostačující. Napadlo mě slovo, který jako nechci použít. Navzdory všem překážkám ještě fajn. Zkostnatělé. Neflexibilní. Zastaralé. Plný lidi, který ještě pořád myslí zastaralé. České školství je asi přiměřený době, ve které jsme teď. Je takové, jaké si ho... Každý udělá. Jaký se udělají učitelé, jaký se udělají žáci, jaká... Jak se udělají žáci? Ta škola je, jaký je přístup toho žáka, jaký si to školství uděláš, takový ho máš. Co nejhoršího jsi slyšel od žáka? Přemýšlím, že jsem ve třídě někoho slyšel říct něco jako fakt jako až moc hnusného, ale... Asi ne natolik, aby se mi to zarilo do paměti, jak to asi nebylo tak strašné. Nejhoršího jsem slyšel od žáka. Můžu doslovně? Je bys prostej, můžete. Ano, můžu bez prostej. Jdi do prle, ty ču... WTF, a proč by to říkal takhle hodnýmu týpkovi, kámo? Tenhle týpek měl třeba nejvíc vyklidněný názory v celém videu. Bylo to, když jsem ještě měl praxi a byl jsem učit na praxích a chtěl jsem, aby mě dones dobrovolný úkol, protože byla na mobilu v hodině a ona mi řekla, na to neudělám, na to nemáte právo, nejste můj učitel. A jak jsi reagoval? Řekl jsem, utěšil jsem třídu a říkám, Natko, postav se a zopakuj nám to tady všem, oni to vzadu neslyšeli. Postavil jsem se na ní a říkám, co jsi říkala? No, říkám, tak se za svůj názor nestyď, řekni, co jsi nám říkala, řekni to nahlas. No ne, tak ten úkol v pondělí. A donesla ho. Ok, to je docela chytrý. Byl by to malinko fail v moment, co by se postavila a znovu by to řekla. Myslím, že potom by tam byl menší drobný konflikt, jo, ale jako když to takhle odhodlaně řekla, tak si myslím, že ji možná trochu znala, jako. Věděl, že to nezopakuje. Konkrétně na mě, tak jeden žák mě poslal do prdele. Druhý den jsem si uvědomil, že jsem udělal chybu, jak jsem se mu omluvil. Myslím si, že mnohdy, když ty žáci něco říkají, tak je fajn se nad tím zapřemýšlet. Mají mnohdy pravdu. Tak zprostý. Kámo, tenhle týpek plive fakt na celý video. Slova, to je klasika. A potom, když mi teda jeden žák nadával ve vietnamštině, tak... Co? To bylo jako, nevím, co mi říkal, ale bylo to určitě to nejhorší, co mi kdo někdy řekl. Jenom nějaký negativní komentáře na TikToku, jinak naživo, nic moc. Jednou se mi stalo, že žák v přestávce telefonoval a byl velmi sprostý s nějakým kamarádem, takže jsem ho vyhodila ze třídy. Já úplně slyším tu zoomeršinu, já to slyším, až jsem, ej Martine, on God, tenhle ten předmět stojí za... Holy hovno, fr, no cap, on god, já už si přeji, abych z téhle hodiny byl pryč at home a chilloval. Fr. Bylo smutný slyšet, když jsme třeba pak jeli na školní výlet nebo tak, tak slyšet hodně od těch učňů, jak to mají doma blbý, jak o ně rodiče nejví zájem, jak třeba musí i táhnout domácnost a musí k té škole ještě pracovat. What the fuck?
No, to reálně nikdo si nezaslouží vyrůstat v takovém prostředí, to si reálně nikdo nezaslouží. Že jim to vlastně bere tu energii na to vzdělávání a to nadšení do života. A pak mě hodně mrzelo, když měli takhle naloženo už z domova, když dostávali naloženo ještě ve škole třeba. Že na ně byl někdo opravdu ošklivej a agresivní. Tak to byla vlastně moje motivace začít o tomhle mluvit, že když mají to děcka doma blbý, tak by měli aspoň v té škole dostat prostě fakt podporu a dobrý zázemí. True. To by měl být jako takový standard, že obecně si myslím jako pro všechny, no, ale bohužel, jakou nejzajímavější omluvenku si dostal? Nejlepší byly omluvenky během online výuky. Prostě 4 omluvenky za týden vypadla Wi-Fi. Od kluka, že... Nebo potom vypadla elektřina, vypojily se pojistky, byla bouřka. Chodí často na záchod, protože má nachlazený vaječníky. To už je pár let. Napsáno doslova, promiňte, ten blbec zase zaspal. Nejlepší omluvenka napsali rodiče jednomu žákovi, který měl pozdní příchod, napsali, neumí hodiny, doučíme. Prostě... Co? To já si pamatuju, když jsem přinesl třídní učitelce omluvenku, že jsem zaspal, ona se na mě podívá. No ale víš, že v té omluvence nemůžeš mít, že jsi zaspal? A jsem se na ní podíval a říkám, no ale já jsem zaspal, tak co se mám dát? Prostě to... Byl někde, dělal modela nějaký kadeřnici, takže tam měl napsáno model. To mě pobavilo. Spíš jako omluvenky z tělocviku, ale něco zajímavého. Byl bys pro tykání? Já si myslím, že to vykání je jako takový vzájemný respekt. A v momentu, co jako tykáš s učitelem, tak jsou učitele, u kterých to funguje, ale jsou zároveň učitele, u kterých díky tomu prostě k ním úplně jako ztratíš prostě respekt, mi přijde. Nebo minimálně někteří k ním jako díky tomu ztratí prostě respekt. Jo, je to úplně jedno. Byl bych, když jsem to vyzkoušel, ale moc mi to nefungovalo. A nefungovalo to z toho důvodu, že český žáci moc jako vlastně nevěděli, jak s tím mají zacházet. Došlo to tak jako do extrému, že to bylo takový jako urážlivý a familiární, že v tom nebyl vzájemný respekt. Já jim prokazuju určitou míru respektu tím, že jim vykám a chtěl bych, aby vykali oni mě. Jsem proto, ať si to každý nastaví, jak mu to vyhovuje. Já jako žákům tykám s tím, že kdyby jim to vadilo, tak jim budu vykat, ale určitě mě tykat nebudou. Takhle, já se vždycky studentům na začátku hodiny nebo na začátku roku ptám, jestli mi nevadí, že jim tykám, takže já jim zásadně tykám, což taky není úplně obvyklý, ale asi by se mi nelíbilo, kdyby tykali, protože přece jenom ta úcta určitá tam musí být. Asi jo, mě by to asi nevadilo. Já studentům teda tykám. Nevím, zase na druhé straně ten učitel přece jenom jako by měl být jako trošku jako autorita určitě žákům, takže možná no, jako to vykání ze strany toho žáka tomu učitele by tam asi mohlo zůstat, ale jako jinak. Čau učiteli, jak je chábře. Čau učo, fere fere, on god, slejuješ dnes? Budeš mít dneska nějakou chálečku chábře? Ne, protože tím se tírá ta přirozená jakási nějaká hranice mezi tou autoritou. Myslím si, že to může fungovat. Učiteli, ta dnešní písemka byla lid! Ty fr nebereš žádný Lka, jenom dvoj TV, učiteli, jenom dvoj TV dneska. Celo se mi hodně líbí ten americký styl, ale mám za to, že tam je i vzájemný jako respekt, že to je něco, co asi se budeme muset ještě chviličku učit. Nelíbí se mi absolutně, že se chodí tak brzo do školy. Říct mu, ať přijde až po maturitě. Če, daný slovo. Že děkuju, nebo jako nevím. To by bylo opravdu jako, že jdu to. Myslím si, že do rolí se velmi rádi vlastně lidi schovávají. Maturitní zkoušky, ty státní maturity a prostě jako... Já jsem to zapomněl doma, mám to udělaný na stole, jenom jsem si to tam nechal. To byla moje nejčastější výmluva. Yeah, já jsem to zapomněl doma. Každopádně, dejte odběr, pokud ještě nemáte a můžete kupovat merch na bigemerch.cz, dokud ještě není úplně pryč. A děkuji všem, co si merch koupili. Zbývá poslední týden, tak jo, běžte teď, nebo klikněte na odkaz v popise. Honem!